z klubu Rádia Junior zdraví moderátorka Klára Nováková a mám tady vždycky nějakého hodně zajímavého hudebního hosta. A já mám dneska velkou radost, protože dneska tady mám svého kolegu, sice z jiného rádia, ale je to kolega moderátor, tak je to beatboxer a taky je to stand-up comedy komik. Říká se to takhle, prosím tě? Ahoj, děkuji za úvod. Můžeš to klidně tak říkat. Asi je to stand-up komik, ale... Stand-up komik, no jasně. Stand-up comedy komik by znamenalo, že už je dopředu odsouzený k tomu, že bude vtipnej, což je dobrý. Já myslím, že vtipnej můj dnešní host rozhodně bude. No. Protože tady je, a možná jste to poznali po hlase, je tady Nasty. Ahoj. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Nasty neboli Petr Cerha. Ano. Petře, co jsi víc? Jsi víc beatboxer, komik... nebo moderátor, nebo táta, nebo něco úplně jiného. Tak z toho profesního hlediska, nebo z toho pracovního, asi jsem nejvíc moderátor. Duší jsem asi nejvíce komik, protože mám rád humor. Myslím si, že každá věc, která se spojuje s emocí, tak se dobře zapamatuje a možná i léčí. A můj nejhlavnější projekt v posledních letech je to asi role otce, kterou se snažím plnit nejlépe, jak dokážu. Jestli jsem dobrý, to posoudí oni sami v 18, jestli se se mnou budou bavit nebo ne. Na to se budeme muset Sebíka a Patrika zeptat. Sebíkovi je 5, vy? Patrikovi jsou 2. Ano, přesně jak říkáš. Takže zatím Sebík mi pravidelně říká, že mě miluje, že jsem nejlepší táta. Včera jsme byli u kadeřníka, řekl mi, že už se se mnou nikdy nebude kamarádit, že jsem fakt špatný člověk. Takže ono je to den ode dne, no, to je prostě otázka. Nasty, ale ty jsi taky beatboxer. Vyzkoušíme si dneska trošku takových beatboxerských triků. Naučil bys nás něco? No jasně, tak začni. Já nevím, co mám první dělat. První zvuk, tak je to takový, ten jednoduchý základ je ze třech zvuků. Hajtka, snare a kick drum, neboli kopák. Mm-hmm. Hajtka je C-čko. To máš natrénováno. Snare, neboli rimshot, to je takto. Tep a F. A nebo takto. Tak to asi nedám. Tak to pf můžeš zkusit. Jak to bylo, prosím tě? P a f. Tak většinou předtím je ideální nejíst buráčky, protože pak to máš plný mikrofon a kopák je písmeno p. Ne, to nebylo. To je taková rybička. Takhle? Tak, dejme tomu. A pak to vlastně spojíš a máš rytmus. Tak se můžete vícemistra světa Nastyho na cokoliv zeptat, říkám to správně. Jo, to už je hodně zaprášený, ale je to tak, jednou se to stalo, byli jsme v Německu na mistrovství světa, druhé místo v roce 2009, skutečně se stalo. V beatboxu. Ano. Máme tady první dotaz na tebe od Bianky Pekarčíkové, která píše ze Slovenska, ale já to asi radši přečtu česky, abych zase tady nepředváděla svou šílenou slovenčinu. Ano. Takže dobrý večer, já bych se chcela spýtať, ako si sa dostal k beatboxu a či sa někdy a jestli si někdy přemýšlel nad tím, že by si vyzkoušel jiný hudební žánr. Děkujem. K beatboxu jsem se dostal v mých 16 letech, dneska mi je 36, je to 20 let zpátky. 20 let. No a to bylo poprvé, co jsem tady v Čechách viděl člověka, který beatbox tak nějak okrajově uměl. A byl jsem z toho úplně paf. Bavilo mě to, že vlastně člověk sebou nemusí brát žádné instrumenty, nástroje, nemusí toho mít plný vůz, aby rozbalil své bicí. A tak jsem to začal zkoušet a v podstatě už v nějakých 17 letech jsem s tím začal pomalu vystupovat. Nás tady bylo tak 5 kluků v Čechách, co tak něco takového jako dělali. Hmm. Teď samozřejmě už je to věc, která je známá, kterou každý může zkusit. Je tam drobný předpoklad toho, že by bylo dobré, aby člověk měl smysl pro rytmus a nějakým způsobem mu to zapadalo. Ale jinak víceméně trénink je asi odpověď na otázku, jak moc těžké to je. Mm-hmm. Takže se to může naučit úplně každý, kdo má aspoň trošku rytmus? Já si myslím, že jo. Předveď nám teďko nějaké svoje beatboxerské číslo. Musíš se na to třeba nějak rozcvičit, nebo můžeš začít hned na první dobrou? Dobře. Já si tak jako přes den dvakrát, třikrát se přistihnu, když si sám pro sebe zahraju z radosti. Mm-hmm. Takže jsem asi rozcvičen. To uvidíme. Thank you.
Wow, paráda. Máme tady prvního volajícího. Ahoj, Jakube. Ahoj. Nazdar, Borče. Jakube, řekni nám, kolik je ti let a odkud voláš? Je mi 8 let a volám z Jesenice. Ty jo, a už umíš kotolu vzát? Jo, už dávno. Tak to jsi borec. A umíš beatbox? Ne. A umíš nějaký hodně šílený zvuk? No, umím lidé tak hodně nahoru a křičet. To bychom se asi lekli tady. A tak, to je taky výhodou, i když nevím, co nám to říkají rodiče na ten druh beatboxu, který předvádíš, ale určitě je to dobrý základ. No, co by ses chtěl zeptat, Jakube, na Stiho? O, jestli umí v beatboxu dělat i zvuk elektrický kytary. No, ono, spíš bych to uměl doladit na mikrofonu. Teď to asi určitě nevyzní. Nemám to tam úplně nahozený. Radši se vzdám tady toho úkolu, než abych vytvořil něco, co nezní jako kytara a tvrdil, že to umím. Umíš třeba udělat UFO nebo nějaký takový úplně šílený zvuk? Tak to byli ufoni. To byly jasný ufoni, to nebyl nikdo jiný než ufo. Přece, na tohle pořád vždycky E.T. Jakube, máš ještě nějaký dotaz? Ne. Jsi vystřílel takhle brzy. Kubíku, a můžu mít já nějaký dotaz na tobě? Jo. Jak se jmenuje tvůj nejlepší kamarád a co jste spolu nejzábavnějšího provedli? No tak já mám dva nejlepší kamarády, ale můj asi lepší je Maty. Zde jsem byl u něj naposledy, tak jsme vlastně postavili jednu věc z lega. Aha. A pak jsme s ní házeli. Krásný, tak a dobře to dopadlo. To tě bavilo házet. No ale počkej, je vidět, že Jakub staví z lega a ty jsi taky milovník stavebnic, tak nám řekni, kde se v tobě ta láska ke stavebnicím vzala a jak je třeba nejvyšší objekt si postavil? My to máme s Jakubem asi společný, vzhledem k tomu, že se taky staví z lega. Já asi nejvyšší věc poslední doby, co jsem postavil, byl jeřáb anebo důlní bagr. Jsou to věci, které mě baví, protože dlouho trvají, člověk si u nich odpočine, jako mysl mu nepracuje tak jako normálně a navíc dneska už je to plně motorizované, takže ve finále, když to poskládá, tak ta věc i nějakým způsobem funguje. Takže teďko doma máte jeřáb, který se otáčí, no, a kluci si tam hrajou s tím. Nákladák, bagr, dva jeřáby, buldozer, no, jeep, no prostě, kdyby Kuba přijel někdy, tak ho na tom legu povozím. Takže ty musíš být úžasný táta, který staví, a baví to ty kluky, protože já mám třeba zkušenost, že můj syn, kterému budou 4 roky, tak ten si chce jakoby hrát s těma jako třeba s legem, ale nechce stavět a já si chci pořád stavět a on nechce stavět, si chce hrát. No já pořád stavím, protože kluci pořád rozebírají. Oni tomu říkají, že si s tím hrajou, ale ve finále z auta vám udělají 2 motorky, takže to zase musím složit dohromady. Jakube, máš ještě nějaký dotaz, nebo je to všechno? Žádný dotaz nemám, ale chtěl bych k tomu dodat, že já taky mnohem radši stavím lego, než se s ním hraju. Tak jo, tak ať ti to vydrží, Kubiku. No tak prýma, tak ať ti to baví a někdy můžeš přitom zkusit i beatbox, že jo? Já. Taky bys mohl naučit našeho Kubíka nějaký zvuk ještě. Dáme nějakou rychlo lekci. Tak jo, Kubík, která když už říká, že umí křičet vysoko, tak já si myslím, že třeba, že by takovou slepici vyzkoušel. To nevím, bych ani nezvlád. Ale dej vědět. Zkus to. No, perfektní. To je kámoška mojí slepice, to zní skvěle. Úplně dokonalá slepice, Kubo. Měj se moc hezky, děkujeme za zavolání. A možná budeš ten šťastlivec, protože Nasty nám teď řekne, co dává do dnešní soutěže. Já dávám čepici, kterou mám na hlavě. A je úžasná. Je to nová čepice,
A když ji bude mít například Kuba, tak já věřím, že už za takových 8 let ti bude. Já myslím, že za 8, nebo ne 8 let, ale za 8 minut začne beatboxovat. Taková čepice. Má pásek vzadu, je to kšiltovka pro ty, kteří nevidí webkameru. Ale můžete se na nás podívat, radiojunior.cz/webkamera, teda lomeno kamery. My to teď ukážeme a vidíme, že i Nasty má vlasy, nemá čepici jenom proto, aby to schoval, takže máme tady úžasnou kšiltovku, kterou můžete vyhrát. Dneska stačí sem zavolat nebo napsat a zeptat se Nastyho na nějaký dotaz a Nasty si pak vybere, komu dá čepici. Dobře, Kubíku, ty se měj krásně. Ahoj. Ahoj. Čau. Z klubu Rádia Juniorová zdraví Klára Nováková a... Nasty. A taky Káťa, ahoj. Ahoj. Káťo, řekni nám, kolik je ti let a odkud voláš? Je mi 10 a volám z Prahy. Na co by se chtěla Nastyho zeptat? Já bych se chtěla zeptat, jako jak jsi tam byl v té soutěži, jak jsi tím mistrem toho světa. Ano. Více mistrem, viď? Ano, toho světa. Tak. Ano. No, tak jestli jsi byl hodně nadšený z toho, že jsi to vyhrál, anebo jestli bys byl hodně smutný, kdybys to prohrál? Abych to začal od začátku, tenkrát jsem byl ještě mladej, ambiciozní, takže jsem pořád byl soutěživej, chtěl jsem vyhrát, ale moc jsem tomu nevěřil, protože tam těch beatboxerů velice šikovných bylo spoustu. Kolik? Přes 115, myslím. Ty jo. A z každý země tam bylo jenom jistý zastoupení, že musel vyhrát lokálně a pak teprve se mohli dostat do toho Leipzigu, kde to bylo v Německu, jestli si to dobře pamatuju. No a já jsem byl vůbec překvapen, že něco takového se stalo, takže vzpomínám na to velice rád a možná asi nejlepším pocitem bylo to, že jsme tam mohli být takhle nahromadě se všema těma beatboxerama, které jsem do té doby vydával jenom na internetu, a že jsem mohl s nima zazdílet nějaké zvuky. Byl jste prýma parta takhle beatboxeři, nebo se nějak jako hejtujete a nebo se spíš hecujete a podporujete? Dřív to bylo, to je docela zajímavá otázka, děkuju za ní, protože každý si chránil ten svůj rank těch zvuků, neboli jako tu svůj množinu těch zvuků. A jsou některé zvuky, které se vyluzujou tak, že člověk odečte ze rtů anebo z toho, z té grimasy, jakým způsobem to vzniká. Tím pádem vás kdokoliv může okopírovat a někdo to vlastně chtěl mít tak silně originální, že si dával ruku před pusu v ten moment, aha, aby to nikdo neviděl. A za to nebyly minusové body? Ne, tak při té soutěži je jenom má mikrofon, takže to nikdo nevidí, ale když jsme tam potom jako sami pro sebe takhle v tom hloučku, tak některé zvuky se schovávaly. Mm-hmm. Například tomuhle se říká jeden druh skreče a ten se dělá, že se dá prst před pusu, ten zní jak to. No a to byla věc, kdo nikdo netušil, jak to ta pusa může udělat, až potom vlastně někdo říkal, hele, to se tam musí dát ten prst, aby to takhle znělo. Aha. A pak se to pochopilo. Měl jsi tehdy nějaký originální zvuk, díky kterému jsi se umístil na tom druhém místě? Já jsem měl dlouhodobě takzvaně rewind, neboli přetočení desky zpátky. To byl takový můj... Tak to bylo, co bylo. Tím si získal porotu. A jak vlastně probíhají ty soutěže? Tam se jednoduše před porotou vystupuje každý minutu, pak se udělá užší výběr, až se člověk dostane do finále a tam má na výměnu třeba 2 a 2 minuty. A betlujete mezi sebou? Že jeden? Ano, se betluje proti sobě. Někdy to bylo bráno přátelsky, někdy to bylo tak jako natvrdo, ale potom to bylo přátelsky. Jako natvrdo, že jako tě někdo chtěl třeba očním, teda pohledem očima jako zničit a vystresovat. Člověk má potom pocit, že těma očima a tou pusou by ho nejradši snět toho protiprskajícího. A dobře, to dopadlo. Káťo, máš ještě nějaký dotaz? Jo. Já bych se chtěla zeptat, co všechno si tam předváděl? Kolik těch zvuků si musel udělat, aby se umístil? Děkuju za otázku, Káťo. Já jsem se snažil ukázat úplně vše, co jsem doma natrénoval. Takže vše, co mě napadlo, a tím, že vlastně člověk pořád v té soutěži postupuje,
tak potom se takzvaně vystřílí, tak musí různě kombinovat a vymýšlet, takže úplně všechno, co jsem se naučil, i to, co jsem se nenaučil, tak jsem vyzkoušel. Improvizoval jsi nebo jsi to měl nacvičené? Tenkrát bylo něco nacvičeno a bylo to nacvičeno. Ty minuta, že jsme se zkoušeli. No. Takže tak to probíhalo, ale můžu tě ubezpečit, Káťo, že když ty v 10 letech začneš, tak předpokládám, že za takových 10 let by si už byla dál jak já. Holky beatboxerky jsou taky, viď? Taky existují, taky. Lákalo by tě to, Káťo? Jo, zní to hrozně hustě. A navíc ty máš krásný hlas, takže kdyby se naučila intonovat, trochu do toho zaspíváš, tak máš obrovskou přidanou hodnotu. Když si doma zaspíváš, ještě si do toho zahraješ bubínky. Chceš si vyzkoušet taky v přímém přenosu tady u nás na Rádiu Junior nějaký další zvuk? Radši ne. Ale ono teď už je fajn, že se to dá najít na YouTube třeba, viď? Teď už ano. Dřív ale za to tebe vůbec... to nebylo. Jak jsi to dělal ty? To sní strašně, za mě to nebylo. No, jako já už jsem se narodil samozřejmě po válce, ale před internetem, takže v té mezeře se nedalo nic sehnat, takže to člověk jako zkoušel to, co slyšel na pódiu, jak říkal, nějak to musí existovat, nějak vlastně se to musí z té pusy jako vylézt. A když zkoušíš, až vlastně něco uděláš a řekneš si, a to už se blíží tomu, co jsem slyšel. Takže vlastně pokus omyl takzvaně. Říká Nasty, náš dnešní host. Káťo, je to všechno? Ještě mám dotaz. Tak poslední, jasně. Povídej. Jestli tam byl nějaký zvuk od soupeře, který tě fakt zaujal, a jestli jste vlastně mohli jste tam poslouchat ty soupeře, nebo jste byli někde jinde? Poslouchali jsme soupeře, byli jsme v zákulisí, anebo v těch dalších kolech už je člověk na pódium a zvláštní zvuk neboli nejtalentovanější kluk tenkrát toho období byl Roxor Loop, tak to si říkal, a byl to Belgičan. A ten byl hodně napřed. Ten podle mě trénoval, my jsme trénovali přes den a on trénoval přes den i v noci, takže o poznání byl napřed. Tak Káťo, my ti moc děkujeme za tvé dotazy, měj si moc hezky a třeba někdy zkus beatbox. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. A pojďme si teda vrhnout teď na tu stand-up komedy, protože ty děláš komika v pořadu na Stojáka, možná i někde jinde. Takže když ti teďko řeknu, buď vtipnej. To asi jak neumím úplně vytlačit. Na ten stand-up jako takový člověk potřebuje jako prostor. Mhm. Jasně, je nějaký předpoklad, že by to neměl být úplný suchar. I když vlastně třeba z Nastojáka Petr Vidra je takový suchar, ale tak jako hezky suchý, až je super vtipný, takže nemá to asi svoje kritéria, nicméně výstup je tak 3 až 15-20 minut dlouhý, takže on to nejde úplně nasypat. Jasně. Byl jsi vždycky vtipný jako kluk? To nedokážu posoudit. To nedokážu posoudit z mýho pohledu. To musí ti druzí, ale vím, že jsem extrovert, rád jsem povídal a rád jsem zesměšňoval všechno kolem mě i sebe. I paní učitelky ve škole. To snad z autorice měl vždycky respekt, aspoň teda, co si moje mysl pamatuje, ale jak se říká... Jaký byl malý Péťa? Péťa se školní aktovkou hezky došel do první, druhé, třetí, čtvrté, páté třídy. Byl to rošťák, šprt, průšvihář. Já jsem byl aktivní hokejista, takže jsem ještě ráno chodil na tréninky. A pak jsem přišel unavený do školy na 8 hodinu. To únava byla asi tak na první hodinu, pak jsem se zase nakopnul a pak už paní profesorka po 12 hodině říká, že už bych měl jít zase na trénink, že už jsem nepříčetnej. Takže takhle nějak to fungovalo. A šprt jsem určitě nebyl. Kamkoliv jsem vlastně došel, tak jsem byl vždycky horší průměr, ať už to byla základní škola, střední či vysoká. A na vysoké škole to byla pro mě největší výzva, protože tam už jsem začínal vystupovat. Do toho vlastně v hokeji jsme hráli druhou ligu a už jsem si tak jako vybíral, co bych do toho života chtěl dělat, respektive co už se nedá stíhat. Takže hokej potom šel stranou a zůstalo mi vystupování, moderování. Máš pořád dobrou náladu nebo máš někdy i depresi? No, myslím si, že každá mince má obě strany. Popravdě
depresi, jako úplně hloubkovou depresi, člověk, nebo to moc nemývám, ale jsem hloubavý člověk a když mě tlačí nějaký kamínek v botě, tak ho jenom nevyklepu, ale i se zamyslím, jako obrazně řečeno pro děti, to je taková metafora, tak se zamyslím nad tím, co můžu udělat, aby ten kamínek v té botě už příště nebyl. Jak se připravuješ na svoje stand-up výstupy? Mají nějaké, je na to nějaká šablona třeba, jak dělat stand-up komedii, nebo... Šablonu si myslím, že má každý svou, ale určitě je tam nějaký proces, nebo si řeknete téma, to téma rozeberete, občas dneska už ty témata jsou, že jo, všechny, už to není tak jako dřív, my když jsme s Andrewem začínali, udělali jsme Lachtánka Piškůtka, který prskal vodu na lidi a byli jsme všichni jako v maskách, já byl ten Drezar, on byl ten Lachtan, nebo jsme jezdili rally a dělali jsme takový vtipný scénky, tak to byly scénky, dneska už jsou to výstupy normálně z toho, co prožíváte v životě, ze všedního světa. Ty často mluvíš o dětech. Často mluvím o dětech. Svých. Taky. Sebíkovi, Patrikovi. A vlastně si jenom řeknu, jo, tohle bych chtěl popsat, tak si to napíšu a pak do toho dosázím teprve ten humor a má to nějakou svoji osnovu, nějaký začátek, stať, závěr a popřípadě nějaký zamyšlení. Je nějaká stand-upová noční můra, že se třeba v noci zbudíš a najednou máš noční můru z toho, že si nevěděl uprostřed... Že už bude jenom trapné, prosím, smějte se. Ne, tak... To ne, ale musím teda říct, že na samém začátku to bylo tak, že jsem byl pozván na casting. Tam jsem řekl výstup o tom, jak mi nejdou zkoušky ve škole. Mm-hmm. Bylo to unikátní. Říkal pan režisér, nikoli já. On říkal, byl jsi jako to jeden z nejlepších, zítra to předveď na natáčení. Já jsem šel na natáčení, řekl jsem úplně to samý a bylo to jedno z nejhorších vystoupení, co tam bylo ten večer. Protože my jako lidé jsme velice citliví a vycítíme slabý kus. Mm-hmm. Já jsem byl velice slabý kus, já jsem se klepal jak šicí stroj. Bál jsem se, styděl jsem se a jenom jsem si říkal, včera to sakra bylo dobrý, dneska to musí být taky a nebylo. Takže člověk se musí nějak otrkat, musí se zvyknout, že ta trapnost jako taková patří k tomu humoru. Hod, jako nemůže být člověk 100% vtipnej a nějak se musí vypracovat a pak teprve jako to všechno bude sedět a zvykne si a v okamžiku, kdy ten člověk už má jako daleko víc zkušeností s tou trapností nebo s těma hluchýma místama, jak my říkáme v nastojáku hořák, když začíná někdo hořet, tak jenom se umět v tom zachovat chladnou hlavu a říct si, jo, dojedu to po svém, příště to udělám líp, to přepíšu nebo vymyslím nějakou část jinak. Stalo se ti někdy, že se vůbec nikdo nezasmál? To asi úplně ne, ale určitě byly jako vystoupení, které byly těžší. My jako s nastojákem ten brand jako takovej není vůbec špatný ve smyslu toho, že kamkoliv dorazíme, tak těch lidí přichází dost, až jako plná kapacita, ale určitě se nikdy stalo, že jsem to, že někde to publikum bylo prostě o něco složitější, ale to je zase jako věc nás jako stand-up komiků, kteří si musíme umět poradit s tím davem. Samozřejmě, když se nás někdo pozve v jednu ráno, tak na to mluvené slovo úplně není jako prostor pro toho posluchače, ale mnohdy v podstatě člověk si to umí nějak jako zrežírovat, když už jsou teda hluční, tak já udělám zvuky, abych byl ještě hlučnější a tím si to nějakým způsobem zkoriguji. A mě to nedá a zeptám se tě, jestli nám tady vystřelíš nějaký vtip. Tak tady to nemůžu, tenhle taky ne a tenhle ještě nemám dodělaný, tak asi si jako nespomenu, ale rozhodně, jak si říká na začátku, že jsme rádioví kolegové, tak na našich frekvencích, kde vysílám, nebudu zmiňovat, protože samozřejmě chci upřednostnit v tento moment tvé rádio, v kterém jsem hostem. Děkujeme. Tak tam vymýšlíme vlastní vtipy a protože vysíláme v neděli a v úterý, tak každou neděli a v úterý si vymyslíme vlastní vtip, tak tam generujeme něco, co nás napadne. Potom taky máš strašně zajímavé zájmy, třeba ježdění v lesním traktoru, jak ses k tomu dostal? Ježiš, já to miluju. Abych to vysvětlil, každý les potřebuje... Svého nastyho. Jo, každý les mě potřebuje. Přesně tak. Ne. Jako údržba lesa ve smyslu toho, že když přijde vichřice nebo je tady kůrovec, a my jako lidé už historicky jsme do toho zasáhli, což není jako problém této dekády nebo této generace, tak vlastně jsme se rozhodli, že to nějakým způsobem budeme v uvozovkách čistit, ať už se dělá třeba z našich drobných pralesů na Šumavě to nejlepší dřevo na housle, kytary nebo cokoliv jiného. No a já mám rád ty těžební stroje.
Je to LKT, lesní kolový traktor, někdo tomu říká Lakatoš, je to výroba, je to slovenská výroba, jsou samozřejmě stroje nejvíce známé ze Skandinávie a mě to prostě... Tak jsi udělal řidičák a přihlásil se, přišel si někam k lesníkům a řekl, tady jsem. Já jsem přišel rovnou do lesa, tam byl člověk, já jsem mu řekl, že miluji jeho práci, on mi řekl, že ji nesnáší, tu svoji práci, já jsem mu řekl, že si nechce pomoct, on mi řekl, že jsem blázen a od té doby 15 let jezdím těžit na Šumavu. Je, no paráda, tak to se někdy můžeme popovídat o těžebních strojích a traktorech na Šumavě. Kůrovci. Ani nevíš, jak by se ti to líbilo, až by si viděla ty obrovský kola, to bláto, ty řetězy a tu sílu by si cítila. No skvěle, taky surfuješ, kajtuješ. To taky zvládáš, takže surfuješ na moři asi, že jo, máš surf. Mám rád sporty. Máš rád sporty, kajtování, to je zase, že máš draka. To taky máš rád autíčka na dálkové ovládání. Kolik máš doma autíček? Tři. Tři autíček, to zase není tak moc. Bejvávalo víc, já jsem jezdil z závody 1.8 Monster Truck, což už jsem byl mladý, za moje první vydělané peníze jsem si koupil auto na ovládání, pak jsem za něj utratil strašný balík, jenom to, aby to autíčko v podstatě mělo strašně silný motor, pak to bylo strašně moc silný a pak jsem ho prodal úplně za nic. Ani nevím, proč to říkám, ale bylo to úžasný období. Chci jenom říct, že peníze jsou prostředek k tomu, abyste si vyzkoušeli věci, které ve finále můžou být úplně k ničemu, ale do života vám to něco hodí. Od té doby vím, že se nemá utrácet za blbosti. Ale za autíčka. Přesně. Říká Nasty, můj host. Bylo to úžasné, že jsi sem za námi přišel. Budu se těšit zase někdy příště. Děkuji moc za pozvání. Bylo to velice příjemné. Komu dáš cenu? Kubík. Kubík. Kubík dostane tvoji kšiltovku. Kubík nám volal, myslím, že měl 8 let, posílám mu kšiltovku. Budu moc rád, když mu to teda nějakým způsobem předáte přímo na jeho kebulku, může se jí utáhnout. No a ať mu to sluší ve třídě. No a my se už teďko loučíme. Loučí se Klára Nováková a... Nosky. Klub Rádia Junior.